Zdravíčko přátelé, vás vítám u mého dalšího make-upového videa. No a v tomhle videu budeme zkoušet pár TikTokových make-upových trendů. Takže já doufám, že jsem vybrala pro vás dostatečně zajímavé make-up trendy a že si teď tohle videjko užijete. No a než se na to vrhneme, tak nezapomeňte se na mém Instagramu, zech tady odběr, zvoneček a nějaký mý komentář a jdeme na to. První trend, který si tady otestujeme, tak je celkem dost aktuální trend, teda jako v době, co točím tady tohle videjko. A to je, jak to nazvat? Vytvoříte si make-up pomocí barviček na obličej. Krátka, že smícháte 4 určité barvy a měl by vám vzniknout vlastně perfektní odstín na vaši pleť, teda podle toho, kolik které barvy dáte. Musím říct, že jsem z tohohle trendu značně nervózní, protože za prvé barevné teorii až tak moc nerozumím. Samozřejmě vím, že smícháním těch určitých barev vám vznikne třeba tělová barva, nebo třeba když smícháte žlutou s modrou, tak vám vznikne zelená a tak dále. Ale neumím si to zkrátka představit smíchat tak, aby fakt vznikla barva make-upu. A druhá věc je ta, že vlastně ani nechápu, proč tento trend je tak trend, protože to musí být tak těžký na obličeji. Takže nechápu, proč by to někdo jako dobrovolně jenom tak dělal. Ale dobře, jdeme na to. Potřebujeme trošičku modré, o trošičku víc červené, ještě o něco víc žluté a hlavně teda bílou. A vezmu si ještě teček na make-up a všechno smíchám dohromady. Jsem z toho teda dost nervózní. No mám z toho hodně tmavý make-up. Takže ještě přidat asi trošku bílé. Mám to pořád celkem dost žlutý mi přijde. Ještě přidám mají trošku modré. Ach jo. No svým způsobem se to asi povedlo, není to úplně ideální, ale doufám, že to vy na kameře neuvidíte, aby byla upřímná. Asi by to ještě trošku potřebovalo doladit, ale asi bych už svůj obličej neunesla. A ty barvičky jsou samozřejmě hrozně mastný, takže jsem prostě celá mastná a musím se hned přepudrovat. Ačkoliv teda k dalšímu trendu rozhodně by bylo lepší, kdyby pudr na tom make-upu nebyl, ale asi to jako nezvládnu. No paráda, hned to vypadá líp. Tak a jdeme k dalšímu trendu a ten se bude týkat teda tvářenky a jedná se o W Blush Hack. Takže k tomu potřebujeme krémovou tvářenku a to je jeden z těch důvodů, proč by bylo lepší, kdybych zepudrovaná nebyla, ale to nevadí, přeci jenom v tomhle videu nejdu nikam ven, kde potřebuju, aby ta pleť vypadala úplně uchvatně, bezchybně, takže to zvládneme i tak. Takže jdeme na to, jdu udělat dvojité V. Tohle je hack, který by měl vytvořit vlastně tu roztomilou tvářenku na nose. Nevypadá to moc jako dvojité V, že? To bude ale celkem nálož tvářenky. Tak a teď to musíme štětečkem dát do ztracena. Nevidím tohle moc dobře. Vypadá to, jako bych se spalila od sluníčka a měla na očích brýle. Tak celý make-up je zapudrovaný, dala jsem si ještě bronzer a pihy a samozřejmě i rozjasňovač. No a teda tenhle hack rozhodně není nic pro mě. Ono obecně samozřejmě nejsem úplně fanda gelových, krémových a tak dále tvářenek, jedině těch pudrových. A ještě k tomu jako dělat to takhle do venčka, mi prostě přijde fakt jako blbost, hlavně proč dávat tvářenku až sem jako... Jediný, co bych pochopila, tak kdybychom měli udělat jednoduché V, nebo prostě takhle střížku. Ale dvojité V prostě nedává to smysl. K dalšímu trendu budeme potřebovat tady tohle. Ano, kleštičky na řasy. No a pomocí těchhle kleštiček budeme vytvářet líčení očí. No a k tomu potřebujeme samozřejmě nějakou paletku s hnědými stíny a fluffy štěteček. A vezmeme si tady ty kleštičky na řasy a přiložíme je k víčku a takhle hezky přes ty kleštičky pojedeme a mělo by se nám vytvořit takové decentní cut crease. Samozřejmě pokud chceme, můžeme to cut crease vytvořit i výraznější, jelikož budeme ještě něco testovat, tak ho chci jenom pouze opravdu decentně. Dost dobrý. Tak tenhle trik se mi teda celkem dost líbí. Teď ještě to udělat stejně na druhém oku. Já jsem teda maximálně spokojená. Dovolím si říct, že si umím představit tu cut crease vytvořit i z tady tohle rukojetí. Jinak oni většinou teda ty rukojetě využívají třeba k vytvoření linek a podobně, ale já mám dost zaoblený, takže u mě nevím, jestli to jako zrovna půjde. To asi jako ne. Tak já teda k vytvoření té decentní linky použiju obal od lepidla a dám do koutku oka bílou tušku. To je upřímně také celkem trend na TikToku. Tak a můžeme jít na další make-upový trend a pozor, ten se mi teda líbí fakt jako hodně. A jedná se teda o oční make-up pomocí lepící pistole. Já jsem kdysi dávno dělávala pomocí lepící pistole například slzy a podobně, ale tohle je o tolik lepší. Takže na tady tenhle trend se opravdu hrozně moc těším. No
No a co budeme teda potřebovat? No, lepící pistoli. A samozřejmě nějakou destičku nebo cokoliv, kde na to budete moci tu lepící pistolí kreslit. Protože na obličej to přece dělat opravdu nemůžete. Takže jsem pomocí lepící pistole vytvořila pokud možno co nejvíce typů linek a různých blbinek, které na oči budeme moci otestovat, co se nám bude líbit zrovna nejvíce. No a pak jsem všechno takovým stříbrným práškem postříbřila. Takže já doufám, že to bude vypadat dobře. Jsem úplně pyšná, že se mi to povedlo, protože to byly strašný nervy. Tyto tři páry linek jsou mý největší favoriti, takže fakt jako vůbec nevím, co ve výsledku na těch očích necháme. A ještě k tomu já vůbec jsem vymyslela paruku, který to ani jako pořádně vidět asi stejně nepůjde. Mám tady v podstatě tady takovýhle klasický cutcreaseový linky, pak tady mám hvězdičky, a to nejlepší nakonec, motýlková křídla. Co taky dost dobrý. Teď se teda musím rozhodnout, co se mi bude líbit nejvíc. Možná bych to nechala na klasice a uděláme tady ty obyčejné linky. A já tady mám ještě nějaký kousíčky a všechno to nakombinujem. Nemusíte se vůbec bát, jo? Že by to bylo úplně obyčejný. No, dovolím si ještě udělat takové decentní linečky. Tenhle trend teda absolutně žeru. Až si vyzkoušíme poslední trend, tak bychom mohli ještě tak jenom rychlostně otestovat i ty ostatní linky, co jsem vytvořila. Tak a můžeme se vrhnout na další a poslední trend a ten se bude týkat samozřejmě rtu. No a bude se jednat o mnou velice oblíbený trend a to jsou rozpité rty. Je určitě o dost víc zajímavějších trendy rtu, ale k tomuhle luku si myslím, že budou sedět nejvíce a já většinou ty rozpité rty dělám trošičku jinak, ale budu se snažit to dělat tak, jak to dělá většina lidí na TikToku, aby to trošku jakože sedělo. Takže jako první si vezmu nějaký make-up, korektor, jemně zamaskuju okraje rtu. V tomhle TikToku slečna použije ještě i hnědý stín tady takhle pod red, malinko nad red a do koutku. No a vezmeme si nějakou tmavou rtěnku, dáme ji takhle na horní red a do středu a štětcem rozmažeme. No a přes celé rty musíme dát samozřejmě lesk. Výsledný TikTokový trendový look je na světě. Vznikl z toho teda takový trošku mimozemský look, ale co si budem? Já jsem takový decentní mimozemšťan. No a ještě se na vteřinku vrátíme a vyzkoušíme si ty ostatní linky. Jako první bych ráda vyzkoušela ty hvězdičky. Ježiš, ty jsou úplně roztomilý, ty vypadají tak božsky, to jsem ani nečekala, že to bude vypadat tak hezky. Možná se mi to líbí víc než ty původní. No a nesmíme zapomenout ještě na ty motýlkové linky, ty vypadají taky hodně dobře. To fakt z toho mám radost, rozhodně budu muset někdy tady tyto linky nějak využít a někam si to na sebe vzít, protože to je tak super ujetý. To je něco pro mě. Tak co vy na to říkáte? Který trend se vám líbil nejvíce? A taky by mě dost zajímalo, jestli jste nějaký vyzkoušeli, nebo alespoň máte v plánu vyzkoušet. Nejvíc z těchto trendů se mi rozhodně líbí ty linky. To je prostě... Já to miluju. Bez těch prvních dvou trendů bych se rozhodně obešla. Jako radši, kdyby jsme je tady neměli. Ale jinak jsem, dá se říct, spokojená. A ještě se mi líbí ty rty, ale tak to je u mě klasika. Já ty linky zbožňuju, protože dívejte se na to. Jo a ještě na vás něco mám. Pokud vás teď tohle video bavilo a chtěli byste ještě další, tak mi dolů do komentářů napište, jaké trendy mám vyzkoušet. Ale hlavně mi tam napište, jak to na TikToku najdu. Protože mi tím hrozně ulehčíte práci a já budu přesně vědět, co vlastně máte na mysli. No nic přátelé, a to by bylo teda pro tady tohle videjko všechno. Já doufám, že se vám líbilo, že vás bavilo. Doufám, že vás i třeba inspirovalo. Já vám moc krát děkuju za zhlédnutí a budu se na vás těšit zase příště. Mějte se krásně. Vaše Evžu.